Thank you.
slyšet. A jenom budeme kričit pro celého potom pro hrušku, OK? Komu zakričíme věc, to neznamená jako hlasnější, tak to myslíte, ten vyhraje, ne tuši, ale hlasnější, dobré? Takže kdo si myslí, že bylo lepší Seli teraz? OK, Zmíhoc, kdo si myslí, že bylo lepší Maroš teraz? Poslali jste do finále Maroša, díky moc. Seli, vyhráváš od mě repu. Maroš, ty ne. Ne? Ticho buď.